dáme si repete, momentálně asi půl třetí a já vyrážím na kobylce na sraz s kámošem a potom ještě vyrážíme na další sraz, který je na Hlaváku a odtamtud vyrážíme konečně na Sinetu. Super pocit, když se jdete do Mekáče a máte se tam setkat s Řízkem, který live streamuje. Právě teď začal, proto to sem říkám. Ne, špatný obličej. Tady ten, usnej. Takže Už jsme všichni a vyrážíme do toho Dlabačova konečně. Jdeme, pospícháme. Že pospícháme? No pospícháme hrozně, nestíháme total. Prostě pospícháme, hodně. Snad je první film Luke Freeho! My už jsme to viděli! No a to by bylo pro video ze CineTube všechno. Podle mě je to dobrá akce, ale klesá. Myslím si, že ještě se vyplatí, ale Bůh ví, jak to bude dál. Ale i tak tam budu sám zkoušet nějaký film, protože mě to může proslavit. Doufám, že se mi to podaří. No, ale já už si myslím, že to je všechno a u dalšího videa čau a Alon Music.